Říkám, ty vole, cítí do toho, ty krávo, ty vole. Tady si jedem na ten, jo, na Boleslav, jako by. Pivo. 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 Tento areál, který má rozlohu přes 42 hektarů, stále čeká na nového majitele. Doporučená cena podle realitní společnosti je 65 milionů korun. Toto sanatorium sloužilo 20 let jako nemocnice Rudé armády. Budova je samozřejmě opuštěná a chátrá, ale pořád je vevnitř na co koukat. Je to snad fakt větší, než byla třeba ta nemocnice, kde jsme byli před v tom pátém díle. Ty vole, hustá chodbička. Tady to byly asi pokoje, hádám. Tyjo, ta chodba, ta je úplně epická. Budou drogy? A nebo taky posypová sůl? Jo, to je ten hlavní vstup asi. A rád bych poděkoval Týně, že nám doporučila tady to místo, je to fakt dobré. Děkujem. Jo? A klidně i vy další nám posílejte tipy na místa. Ale pokud nám vždycky pošlete... Aby se to nedozvěděl nikdo jiný na YouTube, aby to hned přesně neudíval. Tak, ale hlavně jde o to, že když nám chcete poslat místo, tak ho prosím, pošlete i třeba seznačený místem na Google mapách, jo? Protože řeknete, vím o sanatériu v Libereckém kraji, nám moc nepomůže. To tady je fakt super, stojí to za to. Jo, a lidi se nás ptali, jestli to bereme vážně, nebo si z toho děláme jenom srandu. A určitě si z toho srandu neděláme, prostě děláme to tak, jak to máme rádi a prostě to vidíte, jak to pak vypadá. Někdo tam psal, jestli nechcem uploadnout playlist hudby, co máme ve videích. Tak dole v popisku bude odkaz na SoundCloud, je to DJ Be Free, je to frér, dělá nám tam dobrý beaty. Super, určitě čekujte. Mám pravdu ten chlapec. To týpek je stejně starý asi jak my a dělá úplně exkluzivní beaty. A přitom má hrozně málo followers. Nepochopíš, kvalita je vždycky nedoceněná. Ty vole!
se totiž včera zase hrozně, nebo ne hrozně, tak decentně opili. Jenom lok vína. Lok vína. Asi se tam fakt nesmí. Ja, hele, to je rusky. Kecám. Já? Zvyknu si. Tady vás prostě nikdo nenachytá, protože se sem nedá skoro vůbec vlíst. Bylo to otevřené v roce 1901 a v roce 1923 zde byli jenom pacienti, kteří měli tuberkulózu. Takže se tady léčila hlavně jenom ta tuberkulóza. Jo. No a v roce 1971 si to vzali Sověti. Tady asi taky udělali pěkný parády. Článek, který je přidaný před necelým měsíce, že o toto, tenhle areál mají zájem nějaký investoři. To na nejvyšším bodě. Krásné, bude nějaká dovolená, tohle už můžeš. Líst, vole, na starý sanatorium. Tohle je fakt lidový. Velkou chybu. 3/4 hodiny jsme se snažili dostat. A nakonec jsme se sem dostali. Protože kdo hledá, ten najde. A tamhle takhle. To je pak policejní stanice. Tak snad nás kluci ušatý neuvidí. Ale jako nějaký Petřín nebo Eiffelovka. Píčovina. Čemu ti to bude, ty vole? Fakt, Lukáš udělal chybičku, ty vole. Co kdybychom udělali teď živej stream na Urbexers? Živé vysílání. Hele, běžíme živě a bude to i do dílu. Tak si zapni ten live stream, ať to aspoň někdo sleduje. Čurát. Jak mi to čurát, já típnu to, ty vole. Tady pěkně hustý, akorát nemáme zase žádný světlo. Co děláš, ty vole? To je vůl. Lukáši, pust nás ven. Na to jsme to točili celou dobu, ne? A je to málo rozpisky.